Ahoj ve spolek, zdravím a vítám u další informačky ze světa tanků. Začneme komerčním okénkem, máme tu T-54 v prvním prototypu v akci a nějaké nákupy stříbrňáků a goldíků, pokud máte potřebu utrácet, tak jedinečná šance. A co je novinkou asi nejdůležitější, ovšem až na příští týden, protože Gamescom, o který se jedná, začíná až 20. Tak tu máme stručný popis akce a hlavně rozpis, kdy který streamer, která známá osobnost ze světa tanků, bude živě vysílat z této akce. A rozpis novinek, rozpis odměn, které můžete během těch vysílání získat. Některý z nich jsou docela dost zajímavý. Zároveň během toho vysílání živýho budou zveřejňovány kódy, za který můžete, pokud jich nazbíráte dost, dostat i nějaký prémiový tančíky a kamufláže a tak podobně. Uh, takže příští týden určitě koukejte a nebo sledujte sociální sítě, protože hádám, že na Facebooku toho taky bude docela dost těch kódíků. Lidi už se naučili to sdílet poměrně svižně. Uh, tak, dál tady máme, sdílejte na všech možných sociálních akcích tuto akci Gamescom. Uh, což by bylo fajn, kdyby aspoň teda ten poslední odkaz fungoval. Mně zatím ne, možná budete šťastnější. Tak uh, pak jsou to nějaké komerční nabídky, ale to už nás tak úplně nezajímá. Takže link dole v popisku videa. A na super testu zkouší další možnou úpravu Minska. Je vidět, že tam je těch variant hodně a hodně. Tentokrát řeka zůstává plná vody, ale přibývají nějaké brody a mění se relief terénu. Novinku nám přináší vodko.cz, odkaz je opět dole pod videem a je tady poměrně precizní popis všech těch změn, které se momentálně zkoušejí, včetně galerie, takže si můžete podrobně juknout, co vlastně zkouší na té mapě udělat. Ehm, počkáme si, která z těch variant do hry přijde, jestli vůbec nějaká zatím ten původní Minsk, který máme ve hře, zůstává jedinou zablokovanou mapou. A teď už k tomu, na, proč jste vlastně asi pravděpodobně na tohle video kliknuli, máme opět ve hře možnost uh, mít půjčený nějaký prémiový tank na 5 bitev na vyzkoušení. Trošku problém samozřejmě je s vybavením, respektive pak vás bude stát něco sundání toho vybavení. Ale i tak, pokud si chcete některý z tančíků vyzkoušet, tak máte teď jedinečnou příležitost se k ním dostat zadarmo na pět bitev. Je to ruský lehký tank 432, Super Pershing, Evžen, LC90 léve, těžký německý tank, 54 první prototyp, který teď máme v akci, Somua SM, čínský TD, FB4202, T34, Karner One Action X, Scorpion G, STRVS1, Švédská, Progetto 35, T44 stovka, Černý Bulldog a Lorraine. Na výběr je hodně tančíků, řekl bych, že každý si může vybrat podle svého stylu. E, jak kód použít, asi všichni víte, ale jen tak pro stručnost, takhle si to označíme, co to dalo a co zároveň. Pak půjdeme na stránky, vpravo nahoře klikneme na svůj nick a zde je aktivovat kód Wargaming, e, semhle, co to bylo v, e, dáte ten nakopírovaný, nakopírovaný kód. Ještě jednou to zkusím, protože mi tak nefungovalo. Co to V A hotovo. Měl by se vám vybit za pár minut v garáži a k dispozici na pět bitev. A 19. nás čeká další aktualizace malička. Ona jedna byla včera, Další před čtyřma dnama, tak další bude 19. Mělo by se jednat o nějaké drobné úpravy ve souvislosti s frontovou linií, která vypukne právě příští týden, tak uvidíme, co konkrétně nám tam budou měnit. Jenom připomínám, že ve frontové linii tentokrát bude možný uplatňovat ty speciální osobní zálohy na zvýšený zisk zkušeností. A že respawn by se už měl konečně změnit se současných 30 na těch 10 vteřin, jak už to zkoušeli začátkem léta a trošku se to nedařilo. Teď se krátce zastavíme u nějakých medailí, máme stále ještě v, ve hře kamaráda v bitvě, který je v podstatě od 1.6 a vypnutí palby do spojenců, přidělovaný automaticky každých 50 bitev a návod Expressu na to upozorňují, že to je v podstatě teď momentálně úplně zbytečná medaile. Co je ovšem zajímavé, je druhá medaile, která trošku postrádá smysl od 1.6. a to je šťastlivec. Pokud jste si všimli ve hře, tak šťastlivec má teď momentálně změněný popis a v současnosti stále ještě jde získat, ovšem pouze v režimech, ve kterých zůstalo poškozování spojenců, což znamená v bitvách o opevnění, v klanových záležitostech. Z novinek je to všecko, nabídnu vám ke zhlídnutí ještě jeden ze zajímavých situací a failů z World of Tanks a úplně na závěr tapetu se Škodovkou, novou prémiovou v její Žižkovské, Žižkovském kamuflážním stylu. To je ode mě všecko, jinak zítra videjko určitě nevíde, protože zítra jenom přiběhnu z práce, naházím věci do auta a drandím na Švihov. V pátek večer a v sobotu večer jsem na Švihově a k tankům se dostanu až v neděli, takže v neděli nejbližší šance mě kontaktovat. Zatím si mějte moc krásně, hrajte si a pápa.